tady hlídám já, je nový český rodinný film. Aby se dalo říct, že je to rodinná komedie, která vlastně v této době se bude snažit poskytnout lidem nějaký východisko z toho schonu, z toho, jak jsou unavený, z toho, jak jsou na všechno naštvaný. Jeď, proč nejdeš? Stoj před ním. No, teď to nestihneš už. Hraju Juli, maminku hlavní představitelky, holčičky, která je hyperaktivní, Kačenky. Kde máš vízu? A jo, v šatně. Tak mazej. Já tam nechci, tam je to hnusný. No, hlídat kačku, to je teda hukot. Protože všude lítá, nedává pozor, takže pozor za ní musím dávat já. A hlavně musím vysvětlovat, co má dělat a co už nesmí. Takže to někdy náročný. Ale mám jí rád, takže mě to spolu zvládne. Chceš ten Biško? Chceš ho? Sedni si. Sedni si, nebodnouvej. Já ti ho ale já ti ho nedám, to říkám. Chceš ho? No, namlouvá se mi úžasně, sice neotvírá pusu, ale výrazy má úžasný, takže mi dost pomáhá jako v té náladě. Ta nálada je úplně jasná. Kačko, akce. Tak fajn, čuchám, že je to v klídku. Jedeme všichni k dědovi. No ale připrav se na to, že se takhle cicmat budou furt. Já už se na to nemůžu koukat. Díky. Pejska mi pořídil ten Pavel Nový, to je můj děda. A pořídil ho, protože já jsem si ho hrozně přála. O, pojíne, hodine, na můj Pavel. A teď nejsme na cvičáku. Blížením, plazením, před. Hraju dědečka, holčičky, která má problémy s dospělými. Taky koupí psa. A tím má větší problémy s některýma dospělýma. A já jsem dospělý, se kterým problémy nemám. Nemá, protože jsem její dědeček. Dědo! Akce! Co se týče obsazení toho filmu, tak v podstatě to bylo tak, že už ten scénář se psal na tělo nějakým hercům. Prosím tě, nemluv s tím psem, aspoň na veřejnosti. Pojď. Vypadá, že kdyby si přiletěla z Marsu. Ne, na Marsu není život. Ale to je přesně ten problém, Julie, to je přesně ten problém. Stačí, aby kačka řekla něco chytrýho nebo vtipného a ty hned všechno odpustíš. Nejsi důsledná prostě, absolutně nejsi důsledná. Tak na půl, jo? Na půl. Alebo si to jen celé. Už to máš za sebou, jo? A ještě koukám do textu. To se poslechnu. Jsem v té kukani zkroucený jako paragraf. Konečně čerstvý vzduch. Kačenko, přestaň si hrát s tím okýnkem. Jede s tím jak s hnojem. Který jsem já? Řekni, že jsem velký milovník psů, viď? Ale jenom tak maximálně v atlasech. Nebo na plakátech, nebo v časopisech. Já jsem velký milovník psů, ale ne na dotek, teda ve filmu. Moc ty pejsky rád nemám, protože jsou plní špíny, bakterie a všeho možného. No a lízat už vůbec ne. Kontrolní vzorek bez konzervantů. Nádherně se vybarvil. Javorský. No a jak se jmenuje ve filmu? Herián. A kde s ním? Věrek Herián. No a ten taky bude, pojede s námi jako sem na dovolenou. A potom mamka tady potká takového jednoho Lukáše Vaculíka, který hraje Ivana. Měli bychom přestat kecat a jet ke břehu.
Kačenko, kapucu. Co je to za chlapík a takovej... takový chlapík, který se vyhýbá městu a našel zalíbení v přírodě a žije si tam s těma svýma nějakýma pejskama a zvířatama a snaží se držet spíš mimo civilizaci. Pojď, Kačko, pojď. Já jsem řekl, pojď. Au, netahej mě, to bolí. Do toho jeho takového poklidného života a spokojeného a plného přírody přijede tato rodinka, no a s ním ta příroda trošku zacloumá s tímhle tím chlapíkem, když uvidí, že tu jíťu. Ahoj. Čau. Chtěla jsem ti poděkovat za Kačenku a za Huga. Díky, Borče. Hugo! Je dost živá. Až moc. Má ADHD, víš? Já vím, já to znám. Dřív se tomu říkalo LMD. To ADHD vlastně se zjistí, že měl to samý jako ta hlavní hrdinka, ta malá holčička, že on říká, já jsem vím naprosto přesně, o čem mluvíš, protože já tím prošel taky. To je mimochodem taky ten důvod, co ty dva jako asi hrozně spojuje, protože on k té holce má nějakou takovou jakoby laskavost a toleranci a pochopení. A ty se nedivíš, že mluvím se psem. Proč by se měl divit? Teď je to normální. Když jsem byl starý jako ty, tak můj pes taky mluvil. Jedu! Říkám tě, ne. Já jsem majitelka penzionu, jmenuji se Radka a jsem přítelkyně Pavla Novýho. Snídaně! Já nemám děti, jsem bezdětná a je to docela taková, by se dalo říct, fajn ženská, ale od rány. Myslím, že to, co si myslí, tak to řekne. Nemá potřebu dělat za roh žádný kličky, háčky. Radko, za to můžu já. Otevři. Heslo. Já na tohle nehraju, otevři. Co je? To je opravdu kolosální herečka. A já to mám rád, tady ty setkání, i když někdy se zdá, že to je trošku zdlouhavý syn. A že to je dlouhý dohadování. Ale nikdy to není nuda. Vždycky to je zážitek a zážitek je to hlavně přitom na ty ostry. Protože na zkoušce se neobjeví to, co na ostry. Seď. Ne. Pozor. Akce. Vojine, tady máte to krmení. Kapitáne, doufám, že si na svého provianťáka taky někdy uděláte večer čas. Pavel Nový mě ve filmu rozčílil především tím, čím rozčilujou všichni chlapi ženský, a to je nezájmem. 1/9 poprvý. Kap. Pať. Říká se, že se zvířaty a dětmi je úplně nejhorší natáčení. Hugo slušný. Stůj, jede auto! A Verunka jako dospělá herečka, takže to vůbec nebyl problém. Oni si mě stejně vybrali, protože mám doma taky pejska yorkšířského teriéra a jmenuje se Eda.
No a natáčení bylo hodně fajn, jako to byly moje nejlepší prázdniny. Jako já jsem tak šťastná, že jsem to mohla hrát, protože jako to, takovouhle roli asi jsem v životě by nikdo asi neměl. No a ta holka skutečně se narodila herečkou. Berunko, ukážete s Hugem nějakých pár míst, tak jsem tě ukazoval, kde se bude točit? Mhm. Tak frč. Tak pojď. Tady má děda Mojmír garáž, tam nikdo nesmí, nevím proč. Heslo! Ryba! Tak co ho nesete? Pěknýho macka. Pojď. Tady má Štefík palírnu. Novinka, modifikace Věrek Herian. Model červenec. O, tam taky nesmím. Tady má Štefík ateliér. Tak se značil, chlape, co? A tamhle má Štefík dveře, ale nevím na co. Rozsvěcuj. Musím, to je takový signál pro parťáka. Znamená to nerušit. Tady má Štefík biofarmu a tamhle má zahrádku. Tačinko, za chvíli jsem zpátky. Nerad by se změnil teplo a světlo. Tady má Radka pension. Když jsem si to přečet, tak mě na tom bavila taková nějaká jakoby ta věrohodnost nebo ta možnost toho, že tato story vlastně se mohla a může stát prakticky komukoliv. Kde jsi? Volala jsem tě snad tisíckrát. Prosím, jsem volala. Dones mi klíče. Kde máš Kačenku? Kde je Kačenka? Ztratila jsi mi v lese. Co ho pořád obhajuješ? Protože si ho budu brát. My jsme se ještě neviděli. Já jsem Věrkova sestra, Milada. Aha, Ivan. Jaký problém? Odpad ve vašem pokoji jsem čistil minulý týden. A vy víte, kde je můj pokoj? Tak. To už tady ví skoro každej. Kdybys se mnou šla do garáže, tak bys se dověděla, co je to plán S. Byl bych strašně rád, kdyby ten film lidi pobavil a jak jsem už řekl, poskytl jim východisko z té doby, která je uspěchaná, ulítaná a vyčerpává. Ráda bych poděkovala České televizi, bez které by film Tady hlídám já nevznikl. Tak čau, uvidíme se v kině.